Protože jsem spisovatel autista a je pro mě vždycky docela složitý vypadnout ze své krusty a na druhé straně sám sebe rád vystavuju pokušení. No a myslím si, že je to chytrý člověk. Ne. Tak jasně, tak jestli ho to pořád baví, ale a pokud ne, což považuji za docela pravděpodobný v nějakém smyslu, když necháme bokem profesionalitu, myslím v té lidské rovině, tak jak to dělá, jak se prostě udržuje v bohabojném stavu, aby byl dobrý člověk, nejenom profesionál. Těším se, jsem vystresovaný, tak rozporuplně, no, tak je to ten adrenalin, který asi potřebuju.